Čau lidi, já jsem Kástr, dneska si tam u nového videa a dneska to bude video, kde se zvedeme odměny z víkendové ligy, kde jsme se umístili jako gold jednička a zahrajeme si jeden zápas v Road to Win Division 1, kde momentálně, když se koukneme, máme 3 výhry, 1 prohru a ta jedna prohra byla za stavu, kdy jsem vedl 3-0. V prvním poločase týpek byl totálně špatný, jak můžete vidět, máme tam DNFko, prohra 0-3, co se dá dělat. Škoda no, škoda. Tak jo, borci, jdeme si pro to. Jdeme si pro ty odměny, 2x100 kápek a budeme doufat, že to bude dobrý. Když se jako koukneme, tak měsíčně jsme na tom ještě jak. Měsíčně jsme na tom tak, že golda už urvat nemůžu, to bych musel dát hodně výher. To prostě už je nereálný, takže budeme stříbro 1, protože jsem se na to 2x vyprd. A ono zbývá 80 zápasů, jo. Aha. Tak to na to gold ještě budeme, to v goldu ještě budeme. Borci. Ryb vole. Ty kráso, tak tady je to Ronaldo, hoši obětů. Ten Maldini. Ty kokos. Wow, tak to ne, hoši, to je moc na mě tohle, to, tady tu víkendovku nehraju, jestli už tam budou takovýhle ty, jdeme na první 100 kápek, borci. Já jsem z toho ještě rozhozený. Doufám, že tam bude board, je tam board. Ah, Španělsko. Carvajal. Jsem za 4, Carvajal. OK, no. OK. Jako představil bych si úplně jinou odměnu, ale tak... Fíha, já jsem ještě rozhozený hoši z toho. Ach, jo, víte z čeho. Vy víte z čeho. Já jsem ještě rozhozený. Z Ronalda. Já jsem hnedka schválně ještě dokud jsme tady. To jako neuvidíte, tak kouknu na Footbin. Na kolik takový toto SBCčko oni. Ještě tam není cena. Co to chce? To chce strašně moc věcí. Borci, jak tady to vyjde hodně draze. To vyjde hodně draze. Já se rychle kouknu, za kolik jde Carvajal, protože teďko nějak ty 84 ještě stojí hodně. Takže Carvajal. Než aspoň paráda. Paráda. To už jsem přepísknul. No to hodíme tam Carvajal za 9-4, tak to ještě teďko lítá. Já chtěl bych ještě na Decheu, ale myslím si, že při touhle víkendovou ligou asi na ním mít bohužel nebudeme. Na ten druhý 100 kápek a prosím, EA, dejte mi něco. Dejte mi něco fajnovýho, protože wow. Je tam board, super. Jsem rád. Není to IFko, takže to asi nic moc. Je to Petr Čech? Padl nám Petr Čech. Ten za kolik pítek. To tam taky, já se šoupneme hnedka, ale fakt mě zajímalo, za kolik jde pítek. Farmán ještě k tomu. 84, takže super. Všechno hodíme teda na přestupový trh. Milik znova. Kabasele. No. Petr Čech. 19 000. 19 700 pade. A máme ho z krku. Plus, že se teda koukneme rychle na Farmana. Takže 19 700 pade a Farmán. Tak jo, Farmán 7-3. Kde ho máme, Farmana? Tak, tady Čech, 19. 700 pade. A Farman, 7-3 jsem říkal, že oborci. Tak, já doufám, že mě jako... Begovič mě chytá fakt tragicky. Fakt jako je to hodně tragický, do víkendový ligy se myslím vůbec nechce. Nebylo by to úplně nejlepší, si myslím.
Vím, tady mám 92 tisíc. A Dechia jde za kolik? Za kolik, borci? Za kolik jde Dechia? To 97 a ten neupgradil 164. No nic, jdeme na první zápas. Jo, jdeme na první zápas, borci. Jak můžete vidět moji sestavu? Ještě vlastně jste nevěděli tu sestavu. Takže Florenzi, neskutečný hráč, jako fakt úžasný. Je a Turet, taky super práce. Odvádí tam dobře. Nechci říct tu práci, tu barevnou práci, ale aby to nevyslilo špatně, ale jako fakt to odvádí moc dobře. Cristiano Ronaldo klasika, Majorala switchujeme za Vidala, Kaká zatím nic moc, Lozano klasika, Manula super, no prostě zatím to šlape. Máme teďkon 14 zápasů v řadě výhru, v první divizi, až tady na to DNFko, no. Až na to DNFko. Takže budeme doufat, že prodloužíme naši vítěznou sérii, když teda vlastně jako já tu DNFko prostě nepočítám. Tak Queen Streak je asi pryč, bych řekl. Ten Sandro, ten je dobrý. Že bych vám ukázal in-game, jak to vypadá, takhle. Doufám, že se vám to líbí, mně se s tím teda zatím hraje dobře. Musím to zaklepat, protože před víkendovkou, aby to klapalo. Hlavně dokud se nepřeruší, tak tam bude ten náš Majoral, což není moc dobrý. Ale tak snad se přeruší rychle. A on už má, myslím, dva góly i. Třetí nepřidal, ale aspoň vystřelil vedle. Takže jsme vystřídali. Roncek teď už bude na hrotu. A mohl by to být fajn. Ale týpek celkem má menší lagy, mi přijde. Tady to jsem zabránil. Jak největší. No jo, Kluivert to přehlavičkuje. 1-0, borci, ale jakože s takovým týmem budeš trapný a nahrává to chvíli prázdný, to GG. Miluju. Ale jako nebudu se rozčilovat, borci, je to, není to víkendová liga, tady nejde o nic prakticky, takhle jsme to ani ve víkendovce, nejde o nic. Florenzi, levačka, to byla střela, to je taková první nepovedená od Florenzi, co jsem od něj viděl. Už já chci taky dát gola do prázdní, já to neumím. Výborně! Matador! Jesle, nic jiného tam nešlo trefit než ty jesle a povedlo se to. Je srovnáno na 1-1. Do prázdní tam nahrát nešlo, bylo to dobře pokrytý. Mě by to odrazilo jako vždycky. Obránce by mi to sebral, protože mi tady to prostě nejde, tady ty nahrávky. A zase dělal to stejný. Ne, kluku. To je jako i ten typ zápasů, že vlastně vás naštve už jenom to, že to hrajete. A každý ten lag, každý to seknutí tomu vašemu naštvání jenom přidá. Protože tady toho borce chci opravdu porazit. A mám Bajiho na drogách, asi jak to koukám. No, tak on bych potřeboval podporu nějakou. Hernandez, to je na střelu, to je na gól. Van der Sar, výborný zákrok. Ale my teď můžeme zkusit naši novou strategii. Nakrátko. A já to prostě neumím. Tak, Bají Aurier. Florenzi. To má Lekart. Narážička o Florenziho. Výborně. Tak, Florenzi pořád může. Cristiano Ronaldo, to je dobrý. To je dobrá pozice, ale tady ta střela. S takovou ta střelou nemůžeme dát gol. Další růžek, Van der Sar opět chytá. Zkusíme opět nakrátko. A zase ne. Ale právě máme míč, což je pozitivní, tak už ani to a aha. Já jsem si myslel, že Sterling nerožene Kantého. To by bylo docela vtipný. Naštěstí.
se tak nestalo, je tady poločas. Myslím si, že nakonec jsme lepší. Doufám, že podle statistik, jo, aha, on má jednu střelu na bránu. Tak to je taky pěkný, každopádně je to 1-1. Nemám si na co stěžovat. Sestava mi hraje dobře, hraje mi to hezky, akorát mě celkem štve ten soupeř, jeden gol, ještě k tomu jedna střela, ještě k tomu do prázdný. A ještě k tomu laguje. Teďko jenom když to všechno vidím, tak si říkám, že se bojím, co vlastně někomu přijde v té víkendové lize všechno. Vlastně, že už víte, že se zase blíží víkendová liga. Že si vlastně zkazíte víkend, že teďko já jsem naznačoval kvůli tomu, že se teďko začalo lagovat. Tak jsem nahrál, že se to asi nějak tam nezapočítalo prostě, to, že jsem naznačoval. Já mu prostě ten míč ale neseberu. Tak, já tu hraje zase vysunutější než Sterling, což je zase smutný opět. Tak, tady to celkem zafungovalo až na tenhle Ronaldův první dotek, který byl tragicky bídnej. To bylo čist. Vole. Nevím, třídat dvorice, ale tohle nemám nervy. Totálně, teď jsem totálně vytočený. Že tady to, co ten rozhodčí píská, to nemůže chvilka myslet ani vážně. Lozano a Kaká tam jde. Je tam Lozano a Kaká. Budeme doufat, že s tím něco udělají, protože tady ten týpek nemůžu mu nechat jeden bod. Na to tři. Ne, Kaká. Lozano. Hernandez, Van der Sar chytá. Aurier. Lozano, Florenzi, Nat. Ach jo, borci, borci. Vyhrajeme to, co myslíte. Vyhrajeme tenhle zápas. Já doufám, že jo, tady to není na prohru. Totálně vůbec tady to není na prohru. Teď on jediné, co dělá, tak je, že takhle jde. Teď on to na toho Overmarse. A bude se to snažit dát do prázdní. A takhle to hraješ, když máš tým plný Icon karet. No, a teď, no tam je Bají. No, výborně. Hernandez, Matador, Matador. Matadore. Dostal si druhou šanci. Dostal si druhou šanci v tomhle svém týmu. Tak s ním takhle nenakládej. Teď jsme tady propadli, Perišič nám uteče. Sandro musí. Výborně, Alexandro. To by byl fakt jako nesmysl, že jsme jako dostali golova. Lozano špatně nahraje, Perišič to tady pokraje, protože on jenom drží L2 a kraje míč, to je jediný, co dělá. Koukněte. On hraje zádama k bráně. Kaká výborně, Hernandez narážečka, Lozano tady potřebuju. Nebo Florenziho, a to je škoda tohle. Vydal ještě, ne, odrazí to opět k němu. Teď on vysune toho Overmarse samozřejmě. Teď on půjde do středu. Ne, zase zádama k bráně. Klasicky. Aloši, co je tady to za... Co je tady to za hráče, mi řekněte. Kdo hraje za Adama k bráně tři čtvrtě zápasu, když má balon? Pokud zase otočenej, posílal do offsideu. Já bych si troufnu říct, že tady to bude poslední akce tohoto utkání. Sandro musí nahrát dobře. To udělal. A pojďme si pro ty tři body. Pojďme si pro ty tři body. Ronaldo. Lozano nebyl offside. Rok. Byl to offside. Ach jo. Nákop to nejdál, aby se mu nic nestihl. Jo, ještě on se tady vybojuje hlavu. Pozor. Pozor, že by pan chtěl být vtipný a chtěl tady ten zápas vyhrát. Hello darkness, my old friend.
talk with you again. Because a vision softly. Co ti k tomu mám říct? Krásný zápas, nádherný. První gól do prázdný, druhý gól do prázdný. Kolik měl střel na bránu? 3 za tenhle zápas? Jo, fakt, že měl 3 střel za zápas. Nádhera. Marnej, zalagovaný. A ještě nás porazí borci. Cristiano Ronaldo. Každý padl Cristiano Ronaldo. Chtěl jsem říct, že padl Petr Čech, ale řekl jsem si to Cristiano Ronaldo. No nic, no. Totální video o tom. To je video marnosti tohle. Padl Petr Čech. Tudíž skoro žádný profit ze 100 kapeků. A takováhle super prohra. No nic, borci, to je všechno. Pokud se vám tady to video líbilo, tak určitě můžete dát like. Dejte mi ho tam, prosím, protože tady toto bylo utrpení. To bylo utrpení, které jsem musel projít. Takže děkuju moc, všem, co mi podpoříte lajkem. Ten ještě nemá odběr, budu moc rád za jakýkoliv odběr. Napište mi tam nějaký komentář, třeba ryb. A mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa a čus. Fucking legend is so great for my city. I'm the realest one that's repping. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I